nebo zelenou barvu. No tak to si vždycky nastříkám. No, no. Já jsem ujdu za auto. Proč jsi ujdu za auto? Ondo! Kotka! Kde? Skupina? Ahoj, čau. Nahodíš to. Já chci taky. Kde to je? Bude, nazdár. Ahoj. Čau, Miša Fialová. Čau. Takže hlavně za tu strohu bychom teda postavili ještě tady teda v vojenských stanů, jo? Ale... Jo, to bylo ten drama. Krajní nouze. První a můj jsme poplatili. Ani tak, ani tak. Jaký máte stán, tak už to chcípne nebo ne? Ty to, kolku to zrůla. Tam je to teď takovou jakoby malou baštou a vedle toho měli postavenou tu bránu. Dělejte, vidíte to hezky, kouká. Tak i vyhovuje. Ale jde.
Ale jdeme nahoru. Ahoj. Nevím, kam se koukat, kdy je chudá. No, jako to potom musí taky říct, ale ještě má prvnou hodinu. To mi pak zvolí práce. Nacionální skupinu tam v Českých Budějovic, tak dával dohromady průvod, jo. Jo, jako no, nebo tam dám asi, tak, jako tam je, kolik tady je lidí. Dobrý, hele, tamhle jde už dáš toho kolega. Malej takovej do stráka. Dobře, ale tak dám to pozor. No. Kusku nebo palici? Palici. Studený. Tak pořádně. Parada. Máquina.
No, lidi, já vím, lidi, jenom vlastně za ty, za malý. Mně to padá, jak to mám takhle dole. Pětí, jo. To je super. Práce to je, to To nemůžu, to mi nedělej, já pivo nepiju. Tak mi ho předej. Počká, si napět, to nevidíš je. Jo, jo, je to pěkný, jsou to fotky pěkný. Na mostě tam byl horka. A ten velký rozdíl nebyl dobře pro mě. Ale znělo to krásně, když jste přicházeli tam tmou. Dobrý ani pro mě, na tož pro nudy. Tou tmou to vypadalo nádherně. Pro mě i pro ne. Nemůžu tě dát na první. Někoho, tady nikdo, vy. Tam vyvádí. A jsi ti projít po kapotě? Trošku vypadám hygienický. To by byl paracet. Opasně, nemá zrbatlíka. Jo, vy.
Ne, vezmeme normálně rozprašovačku, kotouč, ten velký, do týdne. Ano. Takhle Pavle slyší. Neslyší. Neslyší. Ale to nedělá, že neslyší. On se nás bojí. Znovu, srkali blbě. A co bude s tou dílou hrou?